Po více než 10leté zkušenosti s internetovými službami vybudovala společnost Master Internet nové datacentrum v Praze. Mezi přední cíle projektu patřilo nejenom splnit všechny požadované parametry a předpisy, ale především dosáhnout maximální spolehlivosti a redundance. Master DC Praha je datacentrum, které nebylo postaveno na klíč, ale je vybaveno dlouhodobě osvědčenými technologiemi od spolehlivých dodavatelů. Datacentrum se člení na serverovnu, energocentrum, místnosti s plynovým hašením a samostatné místnosti pro správu a support. Serverovna je vybavená rekovými skříněmi Rittal o velikosti 47 jednotek. K dispozici je pronájem celých reků, jejich částí nebo uzamykatelných 10jednotkových boxů. Housing serverů a dalších zákaznických technologií je možné provozovat také na policích, které vyhoví nejrůznějším rozměrům. Součástí energocentra jsou rozvaděče, záložní zdroje UPS, bateriové moduly, dieselové motorgenerátory a transformátory. Datacentrum je zabezpečeno certifikovaným protipožárním systémem plynového hašení FM200, který vykazuje maximální možnou ochranu a je šetrný k životnímu prostředí. Veškeré prostory jsou nepřetržitě monitorovány kamerovým systémem, včetně videozáznamu. Technologie jsou chlazeny kompresorovými klimatizačními jednotkami Stulz, které jsou napojeny na nezávislé glykolové chladící okruhy. Suché chladiče na střeše objektu zajišťují volné chlazení, tzv. Free cooling, při nízkých venkovních teplotách. K dokonalému chlazení přispívá směr proudění vzduchu v datacentru systémem studených a teplých uliček. Chladný vzduch je rovnoměrně distribuován zdvojenou podlahou k rekovým skříním ze přední strany. Ohřátý servery je pak nasáván ze zadní strany reků zpět do klimatizace prostřednictvím podhledu.